soubor Kalinka byl založen v srpnu 2003. Za 12 let prošlo souborem mnoho dětí a většina je Kalince věrná dodnes. Skupinky, ve kterých děti nacvičují rytmus, zpěv, různé taneční kroky, ale hlavně vztah k folkloru a k lidové tradici, se během fungování několikrát změnily. V současné době má Kalinka 3 fungující skupinky. Nejmenší navštěvující Kalinečku, starší děti Kalinku a nejstarší děvčata dívčí sborek. Celkem tančí, zpívá a hraje asi kolem 50 členů. Po celou dobu působení souboru se děti účastní mnoha známých akcí, jako jsou například slovenské slavnosti vína, otevření památek v Uherském Hradišti, dále spolupracují s okolními dětskými soubory a vystupovali i u našich slovenských sousedů. Každý rok pořádá Kalinka vlastní folklorní akce. Babický slavíček, vánoční koledování a další. Název Kalinka vznikl odvozením od folklorního souboru Kalina a dneska je doprovází cymbálová muzika Friška. Ještě jsme byli na Količany a už jsme čuli, jak kluci hráli, heja,
Zatlačíte všetky, nalutuje života. Haj husičky od vodičky, haj husičky od vody, zamáčáte bílé peří a děláte močkoně. A husičky neposlechli, ve vodě sa kúpali, zamáčali bílé peří, močkody nadělali. Poušti květnu zvěstují dobré léto. Večerní rosy v máji hodně se nadají. Jak hluboko v dubnu namokne, tak hluboko mají vyschnat. Studený máj v stodole ráj. Mokrý duben, hojnost ovoce. More
začala v září roku 2014. Je složená ze žáků základní školy z Hovoran a z Čejče a vede ji paní učitelka Marie Ostříšková. V březnu tohoto roku se prvně zúčastnila soutěže cymbálových muzik, kde statečně vybojovala 2. místo. Dnes nás taky prvně doprovodí dětský soubor Potůček z Hovoran a než se připraví, tak příjemný poslech. Který začal pracovat v roce 2007 při základní a mateřské škole v Hovoranech. Navštěvuje děti předškolního a mladšího školního věku. Děti vystupují na mnoha kulturních i folklorních akcích v obci, jako je například tradiční živý betlém, fašáník či malování pískem. Kroužek se představil i na folklorních festivalech v Miloticích, Krumvíři a Šardicích. Vedoucími a lektory tohoto kroužku jsou Eva Ptáčková, Zuzana Grmolcová, Jana Kristová a Marcela Latínová. A dnes se nám děti představí s pásmem A co bych já husy pásla, když jsou ještě malučká, za hudebního doprovodu pod vedením paní učitelky Marie Ostříškové. Ej, máte hůsle a nehráte.
dom, já už mám hlad. Zvláštníte dom, nemůžeme, museli bychom husy bát. To bych radši pekla chleba, než pásla husy. A vy nešťastné děvčice, vy to ani neumíte. Ale umíme.
Děkujeme všem dětem za jejich krásné vystoupení a přejeme jim hodně zdaru v jejich další práci. Přejeme jim, aby ve své činnosti pokračovali, aby svůj zájem dál rozšiřovali, protože zpěv, tanec a folklorní tradice jsou největším bohatstvím každé oblasti, každé dědinky či města. Přejeme jim, aby v jejich srdcích uvízla láska k tradicím, láska k lidem i obyčejným dětským hodnotám. Přejeme jim, aby slovo přátelství pro ně neznamenalo jen obyčejné slovo na Facebooku. Poděkování patří také všem rodičům, kteří své děti ve folklorních činnostech podporují. Poděkování patří lektorům, kteří s nadšením a odhodláním děti k folkloru přivádějí malými či většími krůžky. Všem dětem, jejich vedoucím a hlavně i vám divákům ještě jednou děkujeme za pěkný zážitek a těšíme se zase někdy na shledanou.